Uh, Jiří Omelka píše Dobrý večer, pánové. Uh, jak se díváte na zlato v portfoliu. <laughs> tak to neříkal na tom začátku. Jak se díváte na, zla, na zlato v portfoliu drobného investora? Proč ano, proč ne? Díky, pěkný večer, Jirka Omelka. Tak Jirko, děkujeme, děkujeme za dotaz. Uh, Jirko, jak se díváš na zlato v portfoliu drobného investora? Uh, tak a důležitá je ta poznámka drobného investora, jo? Mná, dejme si to do nějakého příkladu. Já no si myslel, pro... že to je jedno úplně. No, ne, myslím si, že ne. Dej, tak a můžeme o tom Michale <laughs> diskutovat. <laughs> Radši <laughs> tak, no, ne. tak já si drobního investora <laughs> představuji jako nikoho, kdo si odkládá měsíčně třeba 2, tři, pět tisíc korun. A postupně akumuluje nějaký majetek. Zatím má třeba nějaký nižší 100 tisíce korun a, a, a je třeba mladší, prostě, nebo dívá se ještě nějakou dobu před sebou. Tak a v takovémhle portfoliu si já, a teď ještě zdůrazním, třeba řeknu, že to je investor v akumulační bázi, takže řekněme třeba, že mu je 40 let, tak já si myslím, že v takovémhle portfoliu zlato nemá co dělat. A jako teď Ale jako řeknu technicky. Samozřejmě můžete říct, že emočně ho máte rádi, to toužíte po něm, jste konspirátoři a věříte v konec světa, nebo vás někdo přesvědčil prostě v konec minimálně toho ekonomického světa, tak prostě ho nakupujete. Pokud jste o tom přesvědčení, není to špatně. Ale jinak jako principiálně tamto zlato není potřeba, protože zlato je neproduktivní aktivum, je to prostě jenom šuter, který si koupíte, ten svoji hodnotu sám o sobě nezmění, Uh, takže ta změna bude docházet jenom tím, že prostě bude víc nadšenců, kteří za ten šutr jsou ochotní zaplatit víc peněz. Jako, asi v čase jako budou, uh, ale v principu bych se na to díval jako na uchovatel hodnoty, to znamená na to, že ono nebude dlouhodobě tu inflaci porážet, ale bude ji tak nějak dorovnávat. No ale pokud je vám 40, jste, jste na začátku té akumulační cesty, máte zatím drobný portfolio, tak vy potřebujete aktiva, které budou překonávat inflaci. Potřebujete aktiva, které vám budou přinášet přidanou hodnotu. Takže to portfolio bych spíš stavěl na produktivních aktivech, jo? třeba typu akcí nebo prostě něčeho, čemu je vám prostě jako blízko, spíš než na těch, spíš než na těch kamenech. A ty jsi se tak zarazil u toho, jestli u malého, jo, u velkého ne, jestli je v tom rozdíl. Já řeknu u toho velkého, je ta situace bývá trošičku odlišná, kdy tam to zlato má třeba smysl, tak výdám třeba to, že investoři, kteří disponují desítkama nebo stovkama milionů korun, tak si třeba malou část toho svého majetku, to znamená, když mám 100 milionů korun, tak řekněme 2-3 miliony korun, 2-3-4% prostě majetku, tak si převedou do nějakého fyzického zlata většinou, koupí za něj ty konkrétní teda slidky nebo mince a v tom kovu ho drží, ale oni ho nedrží jako, jako to, že očekávají, že ho budou někdy prodávat a brát si z toho nějaký výnos. Oni ho tam většinou koupí jako zlatý poklad pro rodinu s tím, že vlastně předpokládají, že ho nikdy prodávat nebudou a že to bude něco, co tak jako se může tou rodinou míst jako fyzický nějaký jejich jako odkaz. Jo, nebo používají to zlato, takže ho dávají třeba vnoučatům k Vánocům, prostě dostane každý nějakou minci prostě a postupně ty vnoučata si jako sbírají nějaký svůj poklad. Tam to má třeba smysl, a ten smysl je víc emoční než jako investiční, a nebo samozřejmě a potom u těch větších portfolích to zlato se na něj dívají jako na takovou jako fyzickou pojistku, jo, kdyby prostě se všechno pokazilo, takže prostě mají nějaké alternativy, jo, mývají takhle třeba i nějaký kousek, nějaký kryptoměně, prostě, aby to bylo něco, co je likvidního, co je snadno přepravitelného a tak dál. Jo, ale pozor, jo, zase je dobrý si uvědomit u toho zlata, že zlato je že jo, fyzický, a když ho budete mít uložený někde doma v trezoru, tak vám může posloužit, protože si někoho třeba podplatíte tím a tak dál, ale pro nějaký jako efektivnější transport to může být složitý, protože v dobách nějakých jako krizí a průfihů to bude první, co se zakáže vyvážet. Jo? Prostě zakáže se prostě vývoz uh, cených kovů prostě na hranicích váš prošo, prošacujou a nepustí vás s tím ven. To znamená, pokud vy někoho vyloženě jako neuplatíte, aby vás s tím teda pustil, tak uh, se s tím nemusíte jako ven úplně jednoduše dostat, zůstane vám to někde zakopaný na zahradě a když se sem vrátíte po 100 letech potom, no, po 50 letech, tak to budete někde pod stromem doufat, že to uh, vykopete, jo? takže v tomhle případě zase pak byste měli ještě uvažovat o tom, jestli ho nemít někde třeba jako uložený nějakým zahraničním sejfu nebo podobně.